Ahoj, vítej zpátky u Češtiny s Michalem. Dnešní téma je flexibilita. Vítej zpátky u dalšího pokračování a u epizody číslo 728. No, dneska tuhle epizodu už nahrávám asi po pátý, protože měl jsem problémy s mikrofonem a doufám, že už je to v pořádku. Takže to se ale uvidí až na konci, takže budu doufat, že to vyjde tentokrát. Ale snad už to vyjde, ne? A říká se do třetice všeho dobrého, ale tohle už je teda pátý pokus. Ale mám takový pocit, že už to bude fungovat. No, dneska si budeme povídat o flexibilitě. Flexibilita, česky bychom mohli říct ohebnost, nebo třeba pružnost. A co se tím myslí? No, má to několik významů a pro nás, pro studenty češtiny, asi to bude flexibilita nebo pružnost třeba pracovního nasazení, a pružnost našeho denního harmonogramu, toho, co máme zrovna v plánu. Ale jinak teda pružnost a flexibilita se taky používá u cvičení. Že jo? Je to vlastně taková sportovní dovednost a možnost nebo být schopný prostě udělat třeba provaz, že jo? Nebo prostě roztáhnout třeba paže pořádně nebo nohy a zkrátka být velmi pružný. No, já si myslím, že nejsem úplně pružný člověk. Snažím se to trochu změnit, protože to opravdu není dobrý. A když třeba cvičím a špatně nebo moc se neprotáhnu, tak je to ještě horší. Že? A ty svaly jsou takový napnutý a skoro bych řekl zkrácený. A potom se člověk může docela lehce zranit, takže je důležité se protáhnout po cvičení. Nejsem si úplně jistý, jak se to má správně dělat. Lidi se často protahují před cvičením, ale záleží na tom, jak to dělají. Že? A pokud se člověk protahuje příliš a dělá takový statický protažení, tak prý se může dokonce zranit a to bych teda nechtěl. Takže jsou to spíše takový jakoby rychlý cviky na protažení a potom, když skončím s posilováním, tak se protáhnu ještě trochu víc, anebo třeba před spaním, než si lehnu do postele, protože když se neprotáhnu a jdu spát, tak mě ráno často bolí záda nebo můžou mě bolet záda či třeba nohy, takže proto se protahuju před tím, než jdu do postele. Ale dneska jsem chtěl mluvit o flexibilitě hlavně v kontextu studia a práce a tak dále. Já často mluvím o rutině, o tom, jak je důležitý mít nějaký si denní program a toho se držet. Takže rutina je pro mě opravdu důležitá. A vlastně nedávno jsem mluvil o své večerní rutině. To si můžete, když tak, postechnout v nedávné epizodě. Myslím si, že to bylo 726. A vlastně jsem tam popisoval, co dělám každý večer, anebo o co se snažím. Ne vždycky to vyjde, ale zkrátka mám celkem stabilní rutinu a docela mi to pomáhá. Potom rychle usnu, a docela dobře spím a hlavně mám jistotu, že jsem všechno splnil a mám dobrý pocit z toho celého dne, že jsem byl docela produktivní. A večer vlastně doháním nějaký takový resty a to je vlastně součást té mé rutiny. No a ranní rutina je stejně tak důležitá, možná ještě důležitější. Takže ráno vstávat brzo, že jo, nějak neotálet v posteli, jakmile zazvoní budík, tak ho musím vypnout a vstát. A žádný převalování se v posteli, protože když začnu takhle líně, tak se mi potom nic nechce. Takže nejlepší je zkrátka ráno vyskočit z postele a hned začít na něčem pracovat. Ale dneska jsem chtěl mluvit o flexibilní rutině. To je to, co se snažím dělat poslední dobou. Já mám určitý úkoly, který chci splnit každý den, ale není úplně důležitý, kdy ty úkoly splním. Každý den chci trochu číst, každý den chci poslouchat nějaký podcasty, tedy trénovat poslech, a každý den trénuju slovíčka na aplikaci, nebo s pomocí aplikace Anki a na různých webových stránkách, kde jsou takové služby, něco jako Anki nebo něco jako Duolingo a podobně. Memrise je taky dobrá aplikace nebo webová stránka. Takže já používám tyhle ty věci, ale trénuju kdykoliv si na to vzpomenu, nebo když mám zrovna chvíli čas. Ono mi to nezabere tolik času. Já třeba používám Anki, což je opravdu jednoduchá aplikace, a mám tam každý den třeba 50, možná 100 karet na zopakování, což je docela dost. Kdybych to všechno nechal vlastně až na večer, tak by mi to trvalo docela dlouho, ale jelikož ty kartičky nebo ty slovíčka opakuju už během dne, tak večer už mi jich zbývá třeba jenom 20 a je to velmi rychlý a opravdu jednoduchý. Takže stačí mi pár minut. Pokud třeba jsem třeba ve škole a jsem třeba brzo v učebně a mám třeba 5-10 minut času, tak vytáhnu telefon a opakuju nějaký slovíčka. Podle mě to je mnohem lepší, než si prohlížet Instagram nebo číst Twitter, takže proto používám Anki a i Duolingo. Duolingo používám teď krátce, asi tak 2 měsíce, a pořád mě to baví. Myslím si, že to je docela dobrá aplikace. Líbí se mi mnohem víc, než jsem očekával. Původně jsem o tom slyšel docela špatné věci, nebo neslyšel jsem nikoho, kdo by to opravdu miloval, ale od té doby, co to změnili, tak je ta aplikace trošku jiná. Že změnili, jak to funguje. Já si tu teda starou verzi příliš nepamatuju, když zkoušel jsem ji kdysi dávno. Ale tahle nová je docela dobrá. Takže to je jedna z mála věcí, co takhle dělám na telefonu a jak se snažím vlastně pravidelně trénovat slovíčka, ať je to japonština nebo španělština. Můžu to dělat kdekoliv. Takže to je opravdu skvělý. A to je teda součástí mý flexibilní rutiny. Stejně tak poslouchám podcasty, kdykoliv mám na to chvíli čas. Většinou poslouchám, když jsem třeba v autě, anebo když cvičím. To je naprosto jednoduchý a opravdu je to skvěle využitý čas. Dříve jsem se taky snažil číst, nebo stále čtu, ale snažil jsem se číst hlavně večer a vždycky jsem si na to vyhradil třeba 20 nebo 30 minut. A to se stále snažím dělat. Ale teď jsem si řekl, že budu číst stejně jako trénuju slovíčka na Duolingu. Kdykoliv mám na to chvíli čas. Třeba dneska bylo venku krásně a po dlouhé době jsem si sedl venku za barákem na takový venkovní křesílko, co tam mám. A protože bylo krásně, řekl jsem si, že tam chvíli budu na čerstvém vzduchu, tak jsem hned vytáhl knížku a přečetl jsem si pár stránek. Takže to bylo opravdu dobrý a splnil jsem si ten svůj úkol. Takže to je zkrátka ta flexibilita. No, jinak já nevím, co bych vám jako poradil, co byste měli a neměli dělat, protože každému vyhovuje něco jiného. Ale poslední dobou jsem si uvědomil, že tyhle ty krátké mezery mezi jednotlivými úkoly jsou opravdu ideální na takovýhle malý opakování. Ještě mám jednu novou věc, kterou se teď snažím dělat, a to je psát takový krátký odstavce, že jo? Prostě jenom pár vět v cizím jazyce. Obzvlášť pokud jsem měl třeba problém na italki. Já se snažím trénovat mluvení jednou, možná dvakrát týdně na italki. A občas se mi stane, že chci něco vysvětlit paní učitelce nebo panu učiteli a vůbec se nemůžu vymáčknout. Vůbec to ze mě neleze. Nebo jak se říká, leze to ze mě jako schlupatý deky. Zkrátka nemůžu vyjádřit ty své myšlenky. Takže pokud se to stane, tak si udělám takovou malou poznámku takhle na papír, a nebo třeba pokud mi pan učitel napíše nějaký slovíčka, třeba pošle mi to zprávou přes Skype, tak se na ty slovíčka podívám a vytvořím z toho vlastní věty. A nejenom, že vytvořím jednu větu nebo jednu, dvě věty, ale vrátím se k tomu tématu. K tomu tématu, který jsem nedokázal popsat. Takže pokud jsem nedokázal třeba vysvětlit, co jsem dělal o víkendu, nebo jsem nedokázal vysvětlit, co jsem dělal ve škole, tak to napíšu v cizím jazyce a pořádně si to zkontroluju, pořádně to upravím, možná si dokonce otevřu nějaký slovník a najdu si nový slova, nová slovíčka a opravdu se ujistím, že to je gramaticky správně a že to vyjádřilo všechno, co jsem chtěl. Pak si to párkrát přečtu a potom v příští hodině s panem učitelem nebo paní učitelkou to možná řeknu znova, že jo? Pokud je to stále relevantní, tak už to mám připravený. Napsal jsem si to na papír a už vím, jak to říct. A to je docela důležitý. Je důležitý si to vyzkoušet, opravdu použít. Jo? Je jedna věc napsat nějakou textovou zprávu, ale je věc úplně jiná to dokázat použít v konverzaci. Takže proto se k tomu rád vracím a opravdu opakuju stejný téma. A myslím si, že to je naprosto v pořádku, protože tyhle ty témata se často opakují. Pokud je to třeba o tom, co jsem měl o víkendu, nebo o tom, jaký bylo počasí, tak je velmi pravděpodobný, že o podobné věci budu s někým mluvit ještě v budoucnu. Takže vůbec nevadí, že to opakuju znova. No a pokud tam mi stále něco není jasný, nebo pokud si to stále nemůžu zapamatovat, tak vezmu třeba jednu větu z toho mého textu, z té mé krátké slohové práce, a to si uložím do Anki a opakuju si to s ostatními slovíčky. Takže to je docela dobrá metoda, která zatím funguje. Nebo je to docela časově náročný. Jo? Zabere to dost času, ale funguje to zatím dobře. Jak jsem říkal před chvílí, tak je to docela nová metoda, kterou teprve zkouším a možná to ještě trochu poupravím, ale zatím z toho mám docela dobrý pocit, takže pokud taky máte občas takovýhle problémy, že se nedokážete vymáčknout na italki nebo třeba v hodině češtiny někde ve škole, tak si to zkuste napsat, zkuste udělat z toho takovou krátkou slohovku a uvidíte, že to půjde příště mnohem lépe. Takže to je takový malý tip, dejte tomu šanci a řekněte mi, jestli to pro vás funguje nebo ne. Dejte mi vědět, jestli to jde. Ale to by bylo všechno, trošku jsem utekl od tématu. Původně jsme začali s flexibilitou a nakonec jsme skončili u nové studijní metody, kterou teď zkouším. Každopádně to je teda všechno, já vám děkuju za poslech a uslyšíme se zase příště. Ahoj.